vy říkáte, že ty lidi by měli mít jiný idoly, ale to si lidi dělají svobodně. Ideál se jim jaksi nedá na... Já myslím, že třeba v tomhle tom úplně selhává Česká televize, protože platíme si všichni z vlastní kapsy a já bych měl představu, že by každodenně pod Prahově právě nám podsouvala ty vlastnosti jako... Jako třeba... že by byl pořád o vaření a pak by řekl Petřík Smetana. Ne, jako... Ale ne... Třeba podívejte se na prvorepublikový filmy. Vždycky tam byl hrdinou nějaký chudej kluk, který se propracoval, měl pracujícího tatínka, pracující maminku. Jsou pohádky hodně. Jasně, ale nám tady chybí, třeba ta Česká televize by přeci měla pořád prosazovat vlastnosti jako přát si, nebejt sobecký, nezávidět si, bejt solidární, pomáhat si. Úplně to chybí a já vůbec nevím, za co si ji teda platíme. Já vím, ale zase na druhou stranu, tak si to zkuste představit, že by takový pořady byly. To je trošku komunismus. To byly pořád. Ale my máme šikovný tvůrce, teď vy je znáte taky, který by pod Prahově dokázali populární formou ty vlastnosti zdůraznit. Proč pod Prahově? No, protože by se třeba lidi, kteří jsou hodně, dneska je takový materialistický svět hodně a právě jako není to moc už o tom, o té třeba solidaritě nebo pomáhat si moc a nějak si nezávidět a podobně, tak by se na to třeba ani nechtěli dívat paradoxně. Takže já myslím, že je potřeba podsunout některé věci, aby se ta kvalita té společnosti zlepšila. Dobře, a to je úkol České televize a promiňte, neplní to. Dobře, ale pod Prahově je trošku divný, pod Prahově je jaksi atak na myšlení toho člověka bez jeho vědomí, takže je to takový nefér. Buď dobrák. A druhá věc je, ale... No, ale pod Prahově, když vychováváte své děti, tak taky počkejte, to děláte pod Prahově. Ale s politikou tohle nemá nic společného. Já myslím, že jo, protože politika je v mém významu správa věcí veřejných. No to určitě, A jako špinavý může být jenom politik. A o správu věcí veřejných bychom se všichni měli zajímat. A právě to, jaký jsme lidi, jestli máme... kvalitní vlastnosti. Vzpomeňte třeba před rokem na zemětřesení v Japonsku, jak si lidi šli pomáhat, nerabovali, okamžitě se zapojili, aby tu zemi znova vybudovali. A teď si představte, kdyby my jsme byli takovýhle národ, takhle se semkli. Já myslím, kdyby se stalo tady dávno Švýcarsko. Tady první, co by se stalo, že by někdo šlohnul tu elektrárnu. No, ale... Takže by bylo uklizeno aspoň. No. Pak by zjistili, že to je radioaktivní, tak by šli na ošetření a chtěli by, aby ho zaplatil stát. A to je škoda. No. No ne, to je pravda, ale druhá věc je, zdá se mi to takový idealistický, víte, protože vy byste chtěli, aby lidé byli dobří, no a tak to jsme jaksi, to je celý křesťanství a předtím a ale to právě, se nedaří. Že ty politici jsou vzorkem té naší společnosti, my to na ně svádíme, ale my jsme si je sami zvolili a jsou vzorkem, to znamená, jestli nezměníme to uvažování celkově od píky, a nespomeneme si na ty dobrý český vlastnosti nebo moravský, jako třeba měl ten Baťa, nebo i ty další naše osobnosti historie, které se u nás narodili, to je Mucha, Kafka, třeba slavný jsou i Lendl Navrátilová, jsou to třeba sportovci, ale proslavili nás, snažili se, dřeli každý den a dotáhli to někam. Ale já znám spoustu lidí, co dřeli každý den na nic. No jasně, ale třeba to může, nebo Smetana, Dvořák, to můžou být naše ideály. Třeba mě hrozně štve, že v cizině vůbec často neví, že tohle jsou naši rodáci. Oni si myslí, že to jsou Američani, Mucha Francouz, Kafka Němec. Já vím, ale a to je hrozná ostuda. A pak se na nás taky Němci dívají jako na nějaký zloděje ze samoobsluhy. Počkejte, ale to není taková zase ostuda naše, jakože to tam o nás nevědí. No jo? Protože já jsem z toho původně cestovní ruchu, to byste věděli, jaký 100 miliony a miliardy už se vynaložila na propagaci České republiky. Ale jo, to kde chápu, to je? Z hlediska cestovního ruchu jistě, ale jinak samozřejmě, kde nic není, tam ani smrt nebere, když to někoho nezajímá, jak mu nemůžete vysvětlovat, že Dvořák je z Česka. A já myslím, že zvyšovat imič naší země a naší národní hrdost a uvědomění je právě velmi důležitý. Tak to tomu, máte takový buditelský jaksi aby jsme se víc jako semkli. No já to vidím právě třeba na těch Japoncích. Jak je důležitý být uvědomělej, hrdej, probudit v lidech tu hrdost a to uvědomění, aby jsme se nebáli za naše češtví a moraváctví, nestyděli se za to. A potom právě v těch krizových situacích, nejenom, že dokážeme se víc semknout, ale i třeba vystranit ty politiky, s kterými nejsme spokojení, protože jim řekneme prostě dost. No počkejte, ale tak to vy mluvíte v takových tezích, jak si o tom, jak ta společnost by se měla zlepšit. A teďko z hlediska praktické politiky, tak tady jste měl ty návrhy prezidentský, který by nešli, že by se zavíral ten soudce za vadnej rozsudek na stejně dlouho. Je to takový taky idealismus. Ale co byste teda... No to není pravda, protože v Americe jsou soudci volení. To znamená, jsou volení na 5 let v určitých městech. No, a když občané jsou spokojení a soudce byl ožralej, úplatnej, rozhodoval pomalu, tak ho za 5 let vymění a nezvolí ho. To znamená, tenhle ten model, mě by se hrozně líbil tady v České republice. Vy to jsou neodvolatelný do smrti, kdo to kde vidí? Vy to přece není normální. To tam každý zvlčí, když je neodvolatelný. Ne, ale není to nebo jenom, mnozí. Tak on má být neodvolatelný proto, aby byl nevydíratelný a má být dobře placený. No a vidíte, jak to je s těma našima rozsudkama. Jako jo, gauneři tady běhají, jako různí lidé, kteří... Oni vám řeknou, že podle zákona jsou nevinní.
Já nevím, tak když si někdo v politice oficiálně vydělal třeba 2,5 milionu a má desítky milionový majetky, tak mě to jasný jak facka. No on si je vydělal, jako ale na obyčejného člověka, vám zdaní ten stát, dávám pokutu i za každý 30 zaplacených korun a exekutor vám pošle 17 000. To nemusíte popisovat, to ale já vám vysvětluju, že oni zaprvé, to není normální. Oni zjistí, že teda má víc majetku, než by měl mít na to, co si viděl, ale nevědí, kde by se dopustil nezákonnosti. Vždycky řeknou, je to amorální, ale není to trestné. A pak je druhá věc, oni v tom jedou taky, tak přece nebudou pracovat na tom, aby si to oddělali, jako aby se oddělali všichni. No, vidíte. Tak jako velká část z nich tam je 20 let a jsou všichni propojeni. Takže od nich se to chtít nedá, ale jako udělat generální výměnu nepůjde asi. Tohle máte jaksi doma vydiskutovaný, nebo nebyl no by ne, to problém? Prosím vás, samozřejmě, já... Jestli budu kandidovat a jestli mě lidé zvolí, tak si zásadně pohorším finančně, protože jsem rozhodnutý omezit své podnikání, takže bych to byl zásadní finanční sešup dolů. Popularita mi klesá už jenom těma spekulacema, takže taky mě nic dobrého nečeká. Já vám se oslovení, to nějak sípe v nevhodnou ne, dobu. Ale oslovení poslance senátora, to je dneska degradující, že jo? Přesto si myslím, že jestli se rozhodnu, tak bych jim chtěl zaktivizovat i lidi v republice, aby jsme se víc zapojili. Vy furt jim aktivizovali. Ale je to pravda, to je důležitý. Já to jsem je, utahanej, my jsme malinko. Prostě málo aktivní. Ne, protože aktivní jsou ti nahoře, ale vy máte málo... takový japonský jako drive, nebo co? Já už jsem urvaný. Já jsem v životě neměl... Já se teď raduju, že sedím. Ale jo, ale tak já se živím podnikáním a manažerskou činností, to znamená, já každý den musím dělat rychlý rozhodnutí. Já taky, můžu udělat v sedě, ale... Takže já nevím, jestli vás to... Ne, ale že máte pořád to, že se musíme všichni aktivovat, no, tak ono to stejně nepovede. Ano, já ten pocit mám teda. Pocit máte správně, ale to se stejně nikdy nepovede a nikdy taková většina se jaksi najednou nezvedne, až než když je hodně tak možná, zlé. Tak možná, že díky vašemu pořadu, že se zase dozví lidi a zapojí se víc lidí. Ne, to jo, tak ono se zapojí a čím bude hůř. Že sám to člověk nezmění, musíme se zapojit všichni. No. Čím bude hůř, tím víc lidí se bude zapojovat to. Pak jako najednou se jich zapojí tolik, že nikdo neví kudy kam. Znáte to? To jak se to pak, myslíte? No to pak je povstání, se tomu říká. No, jasně. Toho je plná ulice a nedá se to vůbec koordinovat. Mně už připadá, že to hodně bublá, no. Jo, zase vám to? No jo, lidi jsou hodně nespokojení. A kdy myslíte, že by to mělo prdnout teda jako? Já si myslím, že už opravdu lidem hodně dochází trpělivost. No 92%, jak jsem říkal v úvodu, podle statistiky, to je rekord. To prý tady naposledy bylo, když Gros skončil v politice. No, o něm už jsme mluvili, no. To byla ta bytovka, to lidi vzalo hodně. Jasně, no. Od té doby jsme ale pokročili teda. I u něj, o jednu nulu vejš ještě. Že? No, to jsme se dostali na jiný house number. Čili máte nějakou prognózu takovou, kdybyste si tipnul, že už to jaksi lidi nesnesou? Tak teď už vidíme, jak se ty preference mění postupně a. Nevím, no, nevím. Já myslím, že jako možná už je to v roce, o dvou, já nevím, no, já jsem nad tím nepřemýšlel, jestli lidé půjdou do ulice, ale aspoň já jsem rád za každého člověka, za každý hlas, který do té ulice jde nebo někam napíše a přestane být laxní. Každý člověk může něco udělat, třeba i oslovit toho svého zastupitele na ulici a prostě nenechat je v klidu. Prostě musím na ně vytvořit tlak. A zkusil jste tohle někdy na té ulici? No já pořád natáčím svůj videoblog, píšu ale blogy. Ne, to chytit poslance třeba to, no, odsem ty seš. Ale já jim to říkám, jako velmi často. Jo, no, jako jste ho navštívil v kanceláři? No já jsem byl dneska v poslanecký sněmovně včera, obíhám je už léta s různýma návrhama zákonů. Co jim říkáte tam? Já třeba říkám, že exekutoři jsou státem posvěcená lichva. A já už léta chodím do parlamentu přesvědčovat poslance. Dobře, ale jak to děláte? Tam přijdete a nějakého si vytipujete a řeknete, pojď sem, ať něco řeknu. Ty exekutoři? Píšu jim, potom je, ano, odchytím si je, snažím se s nima sjednat schůzku. Prostě to je přeci úplně šílený, že dlužíte 30 korun, přijde vám, já nevím, 17 tisíc, z toho věřitel má pár stovek a všechno jde exekutorovi. To je normální, státem posvěcená lichva. Já jsem, no to máte pravdu, no, ale tak byste měl, to někde, normální. Měl psát takovej svůj deník, s kým vším jste mluvil, aby jsme taky viděli, kdo všechno se na to vykašlal. Jo, já třeba v té své první knížce, kterou jsem napsal, to je předešla, to jmenuje Český sen, tam jsem to popsal mnoha kapitolách, když se lobuju za nějaký zákony a obcházím ty poslance, tak kdo třeba říkal mě něco jiného, pak lhal, pak hlasoval jinak, kdo zase mile překvapil, to já takhle jako... že jako se snažím jako být nějakým způsobem aktivní, protože mě bude 40 letos. No to je dost. A v této zemi, to, že jako i moji předci stejně jako vaši prostě budovali tuhletu zemi a já prostě už nechci žít prostě v takové zemi, kde to funguje tímhletím stylem.